Ahoj, dneska si dáme hodinu power yogy, zase nějaké posilování, půjdeme dost do podřepů, uvidíme, co zvládneme a pokud byste si chtěli trošičku odpočinout, tak si připravte blok. Nebudete ho potřebovat, ale kdo bude chtít, tak půjdeme do bojovníka nula, takže tam, abyste si mohli podložit koleno, ale nemusíte, můžete to tam vydržet bez jakékoliv pomůcky. Dneska začneme v sedě, bude to trošinku změna, takže se usaďte pohodlně do nějakého pro vás příjemného sedu, nejlepší do tureckého sedu. A zkuste hluboce zakořenit vaše sedací kosti do podložky a vytáhnout se za temenem směrem vzhůru. Vaše záda, jako kdyby ležela na nějaké zdi za vámi, uvolněte ramena, zasuňte bradu a zavřete si oči. Chvilinku jenom volně dýchejte, zkuste se zase přenést na podložku, zkuste se soustředit sami na sebe, na svůj dech. Tak, abyste se oprostili od všeho, co se děje kolem vás, abyste opravdu se soustředili na svoje tělo, na svoje prožitky, na to cvičení. Tak, zkuste postupně sklidňovat svůj dech. Jenom nádech a výdech. Jak se soustředíte na svůj dech, nepovolujte ale postavení toho těla. To tělo je vytažené za temenem a zároveň ty sedací kosti hluboko zakořeňte do podložky. Tak, jenom nádech a výdech. Zase postupně sklidňujte svůj dech. A zkuste svoje tělo naplňovat tím nádechem od pán ve směrem vzhůru až pod klíční kosti. A výdech táhnete od klíčních kostí přes žebra, břicho, podbříšek až k pánvi. Poté ještě nádech plníte to tělo od pánve, břicho, spodní žebra až pod klíční kosti. Vytáhněte ten nádech. A s výdechem vyprazňujete ten vzduch směrem od vrchu dolů. Spodní žebra, břicho, pánev. Tak, jenom si představte tu dechovou vlnu, která s každým nádechem jde od spodu, od pán ve směrem vzhůru, až možná po temeno hlavy. A s výdechem uvolňujete dolů, ale nehroutíte se v tom těle, v tom postavení. Pojďme ještě nádech a ten nás vytáhne krásně za temenem směrem vzhůru. A výdech držíme to vytažené držení a jenom povolujeme ten výdech. Zase zkuste nastavit dech ujjayi, takže si položte špičku jazyka za horní zuby na horní patro a nádech se slabikou so, výdech, jako kdybyste říkali slabiku ham. Snažte se dostat ten dech do hlasivkového vazu, tak aby ten dech byl takový slyšitelnější, bublavější. Nádech se slabikou so, výdech se slabikou ham. Tak ještě se několikrát prodechněte. Opravdu se vytáhněte za temenem směrem vzhůru. Uvolněte ramena od uší a lopatky táhnete jakoby do zadních kapes kalhot a spodní žebra táhnete směrem k pánvi. Jenom se nadechněte a s výdechem přitáhněte pravé ucho k pravému rameni. Jenom povolte hlavu do strany, do úklonu a s nádechem vracíte zpátky na střed. A výdech na druhou stranu, levé ucho k levému rameni, nádech vracíte na střed a pojďme ještě každý ve svém dechovém rytmu několikrát zopakovat tento pohyb. Nádech na střed a výdech pomalinku doleva. A zpátky na střed a ještě na každou stranu jednou postupně otvíráme oči, výdech a nádech zpátky na střed a s výdechem ještě doleva a nádech na střed. Několikrát prodechněte, vytáhněte se za temenem směrem vzhůru, nadechněte a s výdechem pomalinku rotace a podívejte se za pravé rameno. S nádechem se vracíte zpátky na střed a výdech doleva.
a zpátky na střed. Tak, ještě jednou to samé, s výdechem rotace vpravo a nádech střed a s výdechem doleva a nádech na střed. Tak s výdechem pojďte vpravo, chvilinku se tam zastavíme, prodýchejte a zakývejte hlavou jakoby ano, ano, přitáhnete bradu k rameni a brada lehce nahoru zašilhejte na strop a ještě jednou brada k rameni, výdech, s nádechem brada ke stropu a ještě jednou výdech brada k rameni a s nádechem zašilhejte na strop. Zůstaňte v rotaci. A s nádechem se vracíme zpátky na střed. Výdech rotace doleva, vytáhněte se za temenem vysoko až ke stropu a pojďte s výdechem zase brada jakoby k rameni a s nádechem mrkněte na strop. Výdech brada k rameni a s nádechem koukněte na strop a ještě jednou výdech, vytažení za temenem, srovnaný záda, jo? Jste v korigovaném posedu vlastně. Vracíme zpátky do výchozí pozice, nadechněte a vrátíme zpátky. Tak, teď půjdeme protažení na skalenové svaly. To jsou svaly na přední straně krku. Je to takový zvláštní pohyb, ale myslím si, že ho zvládneme. Tak, dejte si vaši levou ruku pod levou klíční kost. Pokud tam máte triko, tak si to triko odhrňte a musíte jít opravdu kůže na kůži, protože pokud byste tam měli triko, tak potáhnete látku a neucítíte žádný protažení. Takže levá ruka pod klíční kost, pravá ruka na tu levou. Táhnete tu klíční kost a vlastně kůži toho krku směrem dolů, směrem k pánvi. Tak, stáhneme to dolů a pomalinku se podívejte doprava a vytáhněte bradu vzhůru ke stropu. Říká se tomu taky taková operní pěvkyně, jo? Takový jo? Takže byste měli cítit tah na přední straně krku, možná někomu až k uchu, jo? Trošku si tam zavrťte tou bradou doprava doleva a najděte si místečko, kde vás to táhne nejvíc, ale musíte opravdu hodně táhnout těma rukama dolů. Pokud je povolíte, tak ten tah tam nebude citelný. Není to v tom, že čím víc zakloníte hlavu, tím víc to bude táhnout, ale spíš čím víc potáhnete ty ruce dolů, tím je to protažení intenzivnější v oblasti těch skalenů. Takže malinko si tam zavrťte bradu. Najděte si to místo, kde to tahne a několikrát prodechněte. Někoho to může táhnout až v temporomandibulárním kloubu, v takovém tom pantu. Takže tam bývá občas nějaké stažení. Takže si to tam krásně prodýchejte, uvolněte a pomalinku vracíte zpátky. Uvolníme ruce, povolte si. Pravá ruka pod pravou klíční kost, levou ruku nasaďte na ní a stáhněte si tu kůži vlastně na tom krku směrem dolů. Tak, rotace vlevo a vytáhněte bradu lehce jakoby ke stropu, jako kdybyste opravdu rotovali a vytahovali tu bradu směrem vzhůru, zašilhejte na strop a zase si tam zarejděte bradou doprava doleva, najděte si to místečko a zase, jo, je to taková ta operní diva. Takže opravdu, když si představíte operní pěvkyni, jak se tam vytáčí někde na jevišti, tak to je ta správná pozice. Takže protažení přední strany krku skalenových svalů, které tam můžou mít vliv na bolesti v ramenou, v loktech, v zápěstích. Pomalinku povolte ruce, povolíme bradu a uvolníme. Přehoďte si nohy, ať nejsme dlouho v tom tureckém sedu na jedné straně. Tak, stáhněte ramena od uší, vytáhněte se za temenem. Opravdu zase musíte mít skorigované postavení té páteře, protože pokud ho nemáte, tak teď neucítíte protažení skoro žádný. Tak, vytáhněte ruce do upažení. Jo, není to upažení, jako že si tam jako ty ruce položím a ještě se vyhrbím. Ne, vytáhněte se za temenem směrem vzhůru, spodní žebra za pásek kalhot a ty ruce, jako kdybyste byli saksána a vytahujete je směrem do strany. Až do špiček prstu. Pokud jste tam dobře, tak byste měli cítit tah na vnitřní straně paže až k prstu. Někoho můžou začít brnět, mravenčit prsty. Jo? Takže vytáhněte to co nejvíce, jako kdyby opravdu vám někdo trhal ruce z těch ramen. Propněte prsty. Vytáhněte se za temenem, nadechněte a s výdechem pomalinku točíte palce směrem vzad. Měli byste cítit, že na té paži se ten tah trošičku mění. Trošku vám to tam ždíme tu ruku. Jo?
Tak, volně prodýchejte tu pozici, ramena od uší, lopatky v kapsách. Jo, pokud to já povolím, tak necítím vůbec nic, ale pokud se krásně srovnám, tak tam to protažení těch paží je úplně suprový. Tak, vracíme zpátky, palce směrem ke stropu, znovu vytáhněte ty ruce až do špiček prstů a klopíme pomalinku dlaně směrem dolů. Není to tak intenzivní, ale zase táhne to někde trošku jinde, než když jsme točili ty palce dozadu. Je to třeba na levý ruce, ty táhne úplně příšerně. Takže opravdu každý to může mít to stažení trošičku někde jinde. Jo? A zase ramena od uší. Pokud ty ramena vytáhnu, nic moc se tam neděje. Pokud se krásně srovnám a vytáhnu až do špiček prstů, tak teprve pak je tam to správné vytažení. Tak, točíme palce směrem zpátky ke stropu a jenom povolte. Jenom uvolněte, pokud ty prsty brnějí, nechte je dobrnět. Neklepejte s nima, jenom to nechte volně. Volně nechte tam proudit vlastně tu krev, kterou teď jsme tam trošičku poždímali, tak to tam nechte dojet, nechte to tam krásně uvolnit. Tak, chytněte se za kolena a vytáhněte prsní kost obloučkem směrem vzhůru ke stropu. Malinko se podívejte na strop, nadechněte a s výdechem zabalte krk a hlavu, přitáhněte bradu na hrudník, pověste se na kolena, odtáhněte lopatky od sebe a protáhněte celý záda. Pomalinku s nádechem znovu vyjíždíme do toho vytažení, do lehkého hrudního záklonu, spodní žebra za pásek kalhot a prsní kost vzhůru ke stropu. Ramena od uší, nádech a výdech, se slabikou ham, balíte krk a hlavu, vytáhněte se nebo pověste se na ta kolena, lopatky od páteře. Nádech, vytáhneme prsní kost, lehce vzhůru ke stropu, lehký hrudní záklon, ale spodní žebra táhnete na druhou stranu směrem dolů a výdech, balíte krk a hlavu, vyhrbte celá záda. Výborný. Vracíme zpátky na střed, levou ruku nechte na levém koleni a pravou ruku dejte přes. Půjdeme to samý, jenom to půjdeme v lehké rotaci. Takže teď bude opravdu to vytažení za temenem a zakořenění do těch sedacích kostí vcelku důležitý. Jo? Tak vytáhněte prsní kost vlastně ve směru vašeho levého kolena a směrem vzhůru, nádech a výdech, povolte krk a hlavu, odjíždí spíš pravá lopatka od páteře a pojďme ještě jednou. Nádech, prsní kost vzhůru ke stropu, ramena od uší a s výdechem balíme krk a hlavu. Pravou lopatku odtáhněte od páteře a malinko si přidáme. Pojďme nádech, vytáhněte se za temenem směrem vzhůru a výdech povolíme. Tak. S nádechem pouštíte pravou ruku, vytahujete se za hrudní kostí nebo za prsní kostí směrem vzhůru. Jedete pravá ruka přes pupík, pravé podpaží, vytáhnete se krásně nahoru do rotace, mrknete se za těma prstama a malinko ještě pošlete prsty dozadu za vás. A s výdechem jedete pravé podpaží, pupík, chytněte se za koleno a vyhrbíme, schovejte hlavu. Nádech, vytahujeme se za hrudníkem, pupík, pravé podpaží, vytažení za pravou rukou a prsty dozadu. A výdech, balíme, chytněte za koleno a protáhneme. Pojďme ještě jednou, po třetí naposledy. Nádech, vytáhněte se za temenem, za tou pravou rukou a výdech, zabalte krk a hlavu. Super. Tak srovnejte, přehoďte si znovu nohy, chytněte pravou rukou, pravé koleno, levá ruka na pravou. Tak, vytáhneme se krásně za tou prsní kostí, zase vzhůru ke stropu, nadechněte a s výdechem zabalte krk a hlavu, balíme, odtahujeme levou lopatku od páteře. Pojďme ještě jednou, nádech, vytáhněte se za prsní kostí směrem vzhůru ke stropu a výdech, balíte krk a hlavu, vyhrbte záda, odtahněte levou lopatku od páteře. A pojďme ještě jednou, vytažení za temenem směrem vzhůru, prsní kost píše oblouček směrem vzhůru ke stropu, spodní žebra do těla a výdech zabalte. Přidáme levou paži. S nádechem jede levá ruka, pupík, hrudník, vytažení nahoru a pošlete prsty dozadu a s výdechem balíte levé podpaží, pupík, za koleno a vyhrbím.
S nádechem pupík, levé podpaží, vytažení směrem vzhůru. Vytáhněte se za temenem, je tam lehká rotace. A s výdechem zabalte, chytněte pravé koleno a otáhněte pravou lopatku. Pojďme ještě jednou. Nádech, pupík, podpaží, vytáhnem. Zalomte to zápěstí a s výdechem vracíme pomalinku zpátky. Uvolněte, pojďme na střed, srovnejte ten set. Vytáhněte se krásně za temenem a zasaďte ty sedací kosti hluboko do země. Vytáhněte si levou nohu dopředu za patou. Pravou nohu si postavte někde do oblasti nad vaším levým kolenem a povolte si to pravé koleno do strany. Teď se malinko vytočte tak, abyste byli na šikmo, abyste byli do vlastně jednoho ze spodních rohů vaší podložky. Tak, ta ťapka je krásně u kolene, vytáhněte se za temenem, levá ruka jede po vnitřní straně levé nohy a vytáhněte se do úklonu tou pravou rukou. Vytahujete se za levou patou, v levém pase, jako kdybyste měli obrovský balón a ta pravá ruka opisuje velikánský oblouk. Několikrát prodechněte. Nádech a výdech. Vytáhněte krásně tu levou patu do dálky. Očima se koukáte na strop přes vlastně váš pravý loket. Pomalinku povolíme s nádechem zpátky. Dejte si pravou ruku za pánev. Levá ruka chytne vaše pravé koleno. Povolte si pravý loket, nadechněte, vytáhněte se za temenem a s výdechem pomalinku rotace díváte se za pravým ramenem. Tou levou rukou malinko si pomozte do té rotace a pravý loket odjíždí daleko za vás. Jo? Výborný. A zase za tou levou patou vytáhněte tu nohu. Několikrát si prodechněte. S každým výdechem může ta rotace být malinko větší. Nádech a výdech, rozpouštíme rotaci, ale nehrbíme se. Furt jste vytažený, jo? Připravte si obě dvě ruce, dejte si je vedle vašeho pravého kolene. Vytáhněte se za temenem. Obě dvě sedací kosti jsou krásně zapuštěné do země a levou patu vytahujete vpřed. Nadechněte a s výdechem rovná záda k pravému koleni. To pravý koleno povolte na zem. Nádech a výdech. Jenom se nadechněte a s výdechem zabalte krk a hlavu, klidně povolte ruce na předloktí a jako kdybyste chtěli čelo přitáhnout k pravému koleni. Levá pata míří do dálky a šoupněte obě dvě sedací kosti do podložky. Jo, není to tak, že se odlepíte a odlepíte levou půlku zadku, jo? Ne, ta levá půlka zadku je tam krásně přilepená. Odtlačte se od obou dvou dlaní a s nádechem kulatě obratel po obratli vyjíždíme nahoru. Povolíme pravou nohu si dejte vpřed a levá noha vedle kolene nebo nad koleno. Povolíme koleno do strany a malinko se natočte bokem. Jo? Vytáhněte pravou nohu za patou, dáme pravou ruku na vnitřní stranu pravého leně. Nadechneme, levá ruka vzhůru ke stropu a s výdechem pomalinku do úklonu. Tak, měli byste cítit vnitřní stranu pravého stehna. V pravém pase, jako kdybyste měli velký balón a páteř opisuje velké písmenko C, koukáte přes váš levý loket na strop, nádech a výdech. Nezapomínejte tam vytahovat tu pravou nohu za patou, jo? Ramena od uší. A pomalinku s nádechem vracíme zpátky. Levá ruka za pánev. Pravou rukou si chytněte levé koleno. S nádechem se vytáhněte za temenem směrem vzhůru a obě dvě sedací kosti sedí. A s výdechem pomalinku rotace dozadu a odtahujete levý loket dozadu. Ramena jsou od uší. Lopatky v kapsách. Spodní žebra za pásek kalhot a táhnete pravou nohu za patou. Vydržte to tam. S každým nádechem vyrostete výš a s každým výdechem malinko rotaci prohloubíte. Nadechněte a s výdechem pomalinku pouštíte rotaci. Ruce vedle vašeho levého kolene. Tak, vytáhněte se krásně za temenem, ale pravá půlka zadku sedí, jo?
pravá pata jde pryč, nádech a výdech rovná záda. Zase nejdete tam bradou jako první, vytáhněte se za temenem směrem vpřed. Nádech a výdech. Nádech, měli byste cítit opravdu aktivitu pravýho stehna, jak vytahujete tu pravou patu pryč. Nadechněte a s výdechem zabalte krk a hlavu, klidně pojďte na předloktí a jako kdybyste chtěli čelo přitáhnout k levému koleni. Zase neodlepujete pravou půlku zadku, jen ji tam přilepte zpátky. Nádech a výdech, pravá pata a pravá špička ke stropu. Nádech. Tak s dalším nádechem kulatě obratel po obratli pojďte nahoru. Tak povolíme pravou nohu a pojďte na čtyři. Pozice kočky. Dlaně jsou pod rameny, kolena pod kyčlema. Vytáhněte se za temenem a za křížovou kostí. Jo? Ta páteř musí být v protažení. Vcucněte pupík a jedeme pravou nohou po podložce dozadu. Vtáhněte pupík, ramena od uší. Malinko nadzvedněte pravou nohu nad podložku, odtlak od obou dvou dlaní a od levého nártu, jo? A kroužky v kotníku pravém. Tak, prokružte si tam kotník, vtáhněte pupík, měli byste cítit aktivitu břicha, kroužky v kotníku na druhou stranu. Tak, ještě to tam prokružte hezky. Tak, zastavíme kroužky, nadechněte a s výdechem položte špičku pravé nohy na zem. Nadechněte a s výdechem protlačte patu k zemi. Protáhněte se dozadu za tou patou. A s nádechem neseme váhu směrem vpřed nad vaše ruce. A výdech pojďme do paty. Pozice zad ani pánve se nemění. S nádechem jdeme vpřed. Ramena lehce předjíždí vaše dlaně. Odtlak od dlaní, od levého kolene, levého nártu. Výdech, pata k zemi pravá. A nádech protáhneme. Ještě jednou. Výdech a nádech. Super. Nadechněte a s výdechem pravé koleno k levému. Odtlačení od dlaní, od pravého kolene, pravého nártu, vtáhněte pupík a protáhněte levou nohu po podložce dozadu. Zvedněte ji lehce nad zem. Vtáhněte pupík. Měli byste cítit aktivitu pupíku, makaj ruce. Ty ruce jsou malinko povolený v loktech. Loketní jamky na sebe koukaj. Nepadáte do pravé kyčle. Odtlačte se od toho pravého kolene a kroužky v kotníku na jednu stranu. Zakružte si tam, zakřupe nám to hezky. Lehce povolte ty lokty. Vytažení za temenem, jo? Nikdo tam neodpočívá, makáme. Kroužky na druhou stranu v kotníku. Pořád je tam aktivita, pořád je tam napětí. Tak, zastavíme kroužky, nadechněte a s výdechem postavte levou špičku na podložku. Nadechněte a s výdechem táhnete patu k zemi a malinko couváte zadkem dozadu. Odtlačte se od dlaní pryč dozadu. S nádechem vracíme zpátky a ramena lehce předjíždí vaše dlaně. A výdech, pojďme do paty. Tak, zase nepadáte tam do kyčle. Nádech vpřed. A výdech, jo, měli byste cítit lehké protažení v oblasti lýtka, pracuje kotník, nádech vpřed. Pojďme výdech. A nádech dopředu. Super, povolte si. Vytáhněte se znovu za temenem a za křížovou kostí, já se malinko polezu. Protáhněte jednu nohu a protáhněte druhou nohu. Jsme v pozici prkna. Tak, dejte si nohy na šířku podložky, tak, abyste měli paty směrem vzhůru ke stropu. Tak, vytáhněte se za temenem směrem vpřed a křížovou kost, jako kdybyste tahli mezi vaše paty. A jenom se tam pohoupem stejně, jako jsme se teď houpali v té kočce, takže pojďte paty směrem k zemi, malinko se odtlačte od těch dlaní, jo? A vytahujeme se paty směrem vzhůru ke stropu a malinko předejte ramenama vaše dlaně. A jdeme zpátky, pohoupeme do pat. Pozice zad se nemění a vpřed. Lehce povolte ruce v loktech. Vtáhněte pupík, paty směrem do země. A za temenem směrem vpřed. Vtáhněte pupík, pojďte ještě jednou do pat. A za temenem směrem vpřed. Tak, nohy k sobě, nadechněte a s výdechem pozice psa hlavou dolů. Přikročte si malinko nohama, srovnejte si záda a povolte nohy v kolenou. Uvolněte krk a hlavu. Tak, loketní jamky na sebe koukaj a jsou malinko povolený ty lokty, jo? Jenom nadechněte a s výdechem stahujete
paty, za tu krátkou část podložky. Vytáhněte obě dvě sedací kosti vzhůru ke stropu a ještě zkuste jakoby oddálit od sebe, tak abyste cítili tah na zadní straně stehen. Spodní žebra za pásek kalhot, ramena od uší, lopatky do kapesa, jenom nádech a výdech. A jenom několikrát toho psa prošlápněte, jo? Pojďme do pat, chodící pes. Ale nepovolujte postavení toho trupu. Ramena jsou od uší, jo? Furt to hlídejte. Spodní žebra za pásek kalhot, aktivní. Všechno je to, jo? Ty pozice jsou všechny v napětí, všechny jsou silový. Tak, pomalinku doťapkejte nohama směrem dopředu k rukám. Nohy vedle sebe nebo na šířku pánve. A jenom si povolte krk a hlavu, uvolněte ruce, chytněte se za předloktí, povolte si nohy v kolenou a jenom se malinko pohoupejte v tom hlubokém předklonu. Uvolněte krk a hlavu, fakt se tam vyvěste. Povolte na jednu, na druhou stranu, dopředu, dozadu, pohoupejte to. Klidně kroužky, elipsy, co vás napadne, jenom to tam povolte, to tělo. Tak, uvolníme ruce. Stahujete křížovou kost mezi vaše paty a pomalinku s nádechem rolujete obratel po obratli směrem vzhůru. Přidejte ruce nádech a s výdechem namaskára mudra. Tak, ramena od uší, lopatky v kapsách, pozice hory. Budeme dneska trošičku jiný pozdrav slunci. Budeme odkračovat do srpku a i se tak budeme vracet, jo? Takže jenom poslouchejte to navádění, je to hodně podobný, ale bude to maličko, maličko jiný, jo? Takže se postavte do pozice hory, nohy asi tak na šířku vašich kyčlí, otlačujete se od chodidla směrem vzhůru, vtáhněte pupík, spodní žebra za pásek kalhot, bradu zasuňte, pojďme nádech. S výdechem balíte krk a hlavu, hluboký předklon. Podbříšek, břicho, hlavu přilepte na vaše stehna. Vytáhněte sedací kosti vzhůru ke stropu. Nádech do rovného předklonu. Opora o špičky prstů, nad koleny, na holeních. S výdechem dlaně vedle chodidel a odkročte pravou nohou daleko, daleko, daleko dozadu. Povolte nárt, pojďte nádech do pozice srpku, srovnejte si přední nohu, jo, tak aby byla pata pod kolenem. S výdechem sjíždíme lehce pánví směrem dolů a vpřed. S nádechem ruce nahoru ke stropu, vytáhněte to, pánev táhnete dopředu směrem k levé patě. Výdech dlaně na zem, pravá noha na špičku, levák pravé prkno, ramena od uší, lopatky v kapsách, vtáhnout pupík, kolena nárty na zem, nadechněte a s výdechem sjíždíme dolů. Nádech nízká kobra. Povolte a s výdechem pes hlavou dolů. Malinko přikročte, zase povolte nohy v kolenou. Pojďme tři dechy. Jenom nádech a výdech uvolněte hlavu. Vytáhněte sedací kosti nahoru ke stropu. S nádechem jde pravá noha nahoru ke stropu a výdech pravá noha mezi vaše dlaně. Povolte levé koleno na zem. S nádechem pozice srpku a s výdechem malinko sjíždíte pánví směrem vpřed. Přidejte ruce nádech a výdech dlaně vedle chodidel. S nádechem levá noha k pravé a výdech povolte hluboký předklon, podbříšek, břicho, hlava na vaše stehna a s nádechem vyrolujeme obratel po obratli směrem vzhůru ke stropu a výdech dlaně před prsa. Pojďme od druhé nohy. Nádech. S výdechem balíte krk a hlavu. Podbříšek, břicho, hlava přilepte na vaše stehna. Kdo zvládne, ještě se odtlačí od dlaní směrem vzhůru. S nádechem rovný předklon. Vytáhněte ty sedací kosti nahoru ke stropu. Výdech dlaně na zem. Odkročte levou nohu daleko za vás. Povolte koleno nárt, nádech pozice srpku, dlaně dozadu. Výdech povolte pánev směrem šikmo vpřed a s nádechem přidejte ruce směrem vzhůru ke stropu. Zaberte levým nártem do země. Výdech dlaně na zem, levá noha na špičku, pravá k levé, prkno, jenom držte. Nádech a výdech. Nadechněte s výdechem kolena nárty na zem a klesáme dolů. Nádech nízká kobra.
Rušíme pozici a s výdechem pes hlavou dolů. Přikročte, povolte kolena a tři dechy. Uvolněte krk a hlavu. Vytáhněte sedací kosti vzhůru ke stropu a spodní žebra za pásek kalhot. Nádech se slabikou so, výdech se slabikou ham. S dalším nádechem vytáhněte levou patu směrem vzhůru ke stropu a s výdechem dejte chodidlo mezi vaše dlaně. Pravé koleno, pravý nárt na zem. Vytáhneme do pozice srpku, nádech. Výdech, povolte pánev šikmo vpřed. S nádechem přidejte ruce. Výdech, dlaně vedle levého chodidla. Pravá noha přikročí. A výdech, povolte do hlubokého předklonu. Sedací kosti nahoru ke stropu. S nádechem vyrolujeme obratel po obraty směrem vzhůru. A výdech dlaně před prsa. Tak, povolte si ruce. Půjdeme sekvenci, nebo tu vinyasu takových těch posilovacích věcí. Co tam je za cvik, který by mohl dělat trošičku problém, jenom vám to v rychlosti řeknu, ale pořád vám to tam budu připomínat. Půjdeme z pozice váhy, kde je potřeba, abyste si stojnou nohu povolili. Budeme ruce, abyste si ukotvili směrem do země a budeme se převalovat do pozice půl měsíce, do Chandrasány. Tam je potřeba, abyste se co nejvíc odtlačili od té stojné nohy, abyste tam nekolabovali do pánve a nemotali to tam nikde jakoby tak jako vyloženě, abyste neměli narvanou hlavici kyčelního kloubu do jamky. Jo? Abyste co nejvíc odtáhli vlastně tyhle ty dvě struktury a pak teprve tam lehce točili tu hlavici vlastně v jamce, jo? Takže tam je potřeba opravdu se co nejvíc odtahnout od té stojné nohy. Je to hodně nestabilní pozice, takže když to nepůjde, tak si z toho nic nedělejte, ruce nechte prostě někde v půlce klidně pohybu a zkuste to tam opravdu jenom v nějaký náznakový verzi, jo? Protože opravdu se to tam tak jako, je to hodně nestabilní. Tak, pojďte se postavit na přední část podložky. Asi stoupnu někde, abych tady se vešla nohama. Tak, skončili jsme v namaskára mudře. Tak, ramena od uší, lopatky v kapsách, lehce si povolte nohy v kolenou, spodní žebra za pásek kalhot. Tak, pravá noha na špičku a vytahujeme pravé koleno směrem vzhůru ke stropu, tak abyste měli pravý úhel v kyčli, pravý úhel v koleni. Tak, klidně si zatlačte dlaně lehce do sebe, neodtahujte lokty od sebe, ty lokty nechte volně směrem dolů. Fajfka na pravé noze, flex, nádech a s výdechem protáhněte pravou nohu směrem vpřed. Snažte se udržet pánev, hrudník a hlavu nad sebou, vytažení za temenem směrem vzhůru a křížová kost vám padá k vaší levé patě. Uvolněte krk a hlavu, jenom držte. Tu pravou nohu držíte ne stehnem, ale pupíkem, nádech a výdech, jenom pokrčte nohu v koleni. Nadechněte a s výdechem pozice váhy. Tak, vytáhněte pravou patu dozadu daleko za vás. Uvolněte obě dvě ruce, prsty směřují směrem k zemi. Tak, nekolabujete tady do té levé kyčle, odtlačte se od levého chodidla směrem vzhůru ke stropu. Vytáhněte se za temenem směrem vpřed a křížovou jako zde za vaší pravou patou. Nádech a s výdechem otvíráme do pozice půl měsíce. Levá ruka jde lehce jakoby směrem k zemi a pravou ruku, jako kdybyste chtěli vytáhnout směrem vzhůru ke stropu a pravá špička se točí do strany, doprava, jo? Nadechněte a s výdechem zavíráme pozici. Pravá špička směrem k zemi, pravá ruka vedle levé. Zkuste to tam ustát, bodněte si v oči do jednoho bodu, nádech a s výdechem znovu otvíráte. Pravá špička jde doprava, pravou ruku, jako kdybyste chtěli vytáhnout směrem vzhůru ke stropu, klidně furt koukejte na zem. Nádech v pozici a výdech pomalinku, špička k zemi, ruka k zemi. Nadechněte a s výdechem daleko zakročte, pomalinku pravá noha na podložku. Nádech ruce vzhůru
a s výdechem dlaně před prsa Namaskara Mudra. Srovnejte si levá pata pod levým kolenem a pravou nohu máte nataženou dozadu v pozici bojovníka 3. Jo? Netlačte patu k zemi, tu patu si vytáhněte nahoru ke stropu a táhnete obě dvě nohy k sobě. Jo? Tak. Vytáhneme ruce směrem dopředu a dlaně otočte směrem k zemi. Nadechněte a s výdechem točíte levou dlaň vzhůru ke stropu a rotace doleva. Mrkněte se za tou levou rukou. Táhnete pravou půlku pánve směrem vpřed a s výdechem klopíte dlaň dolů a rušíme rotaci. Vytažení za temenem, za křížovou kostí, nádech a výdech, dlaň vzhůru a rotace. Nádech vracíme zpátky. Pojďme ještě jednou. Vytažení za temenem, za křížovou kostí a výdech, rotace. Pánev, hrudník, hlava jsou nad sebou. Měli byste cítit tah v pravém třísle a výdech. Povolte ruce podél těla, prsty, jako kdybyste chtěli bodnout do země. Podtáhněte si pravé koleno dopředu, malinko si přeskočte klidně, tak abyste měli koleno pod kyčlí. Nádech a výdech dolů, bojovník 0. Kdo si chce trošku odfrknout, položí si koleno na blok. Ono vám to tam i zafixuje tu pozici, jo? Levá noha, pata pod kolenem, pravá noha, koleno pod kyčlí. Ruce bodnutý do země, vytažení za temenem, za křížovou kostí. Nádech, s výdechem pomalinku úklon vpravo. Táhnete pravé koleno dopředu, hodně, hodně. Nádech střed a výdech úklon doleva. Nádech střed a výdech úklon vpravo. Nádech střed a výdech úklon doleva. Pomalinku střed, protahujeme pravou nohu v koleni, bloky pryč, tak vtočte si pravou patu dovnitř, tak abyste měli chodidla pravý úhel vůči sobě, jo? Tak, otvíráme pozici bojovníka 2, pohled za levou rukou a dorovnáme pozici. Pánev máte rovnoběžně s dlouhou stranou podložky a levé koleno vám nepadá dovnitř. Přitlačte nebo přicucněte malíkovou hranu levý nohy do podložky, jo? A to koleno vám půjde krásně nad prostředníček levé nohy. Nemusíte být příliš daleko těma nohama od sebe, jenom si tam tu pozici podržte. Tady opravdu, jako kdyby vám někdo vzal šef kalhot a točil vám to stehno směrem dozadu, jo, jenom nádech a výdech. Zase pánev, hrudník, hlava jsou nad sebou. Protáhněte se až do špiček prstů. Vytažení za temenem, za křížovou kostí a lehce táhněte nohy k sobě. Nádech. S výdechem povolte levou ruku směrem dolů a jdeme do pozice nízkého trojúhelníku. Pohled nahoru za pravou rukou, ramena jsou od uší, lopatky v kapsách a tady si to levý koleno můžete malinko tlačit dozadu. Nádech a výdech. Klidně si tam zůstaňte, kdo se chce ještě víc vymasit, tak tu pravou nohu si malinko odcouvé, povolíte to níž. A můžete položit až levé rameno k levému lokti a malinko se tam zasukovat za vaší pánví. Jo? Točíte nebo táhnete pravý rameno hodně, hodně nahoru ke stropu. Jenom nádech a výdech, spodní žebra za pásek kalhot. Jo? Nezapomínejme na to. Tak, pomalinku protáhneme. Všichni dojdeme pravou rukou vedle levou rukou vedle nohy, levé, pravá noha na špičku, pravá ruka na podložku, tříbodové prkno, levá noha nahoře, jo? Ramena jsou od uší, lopatky v kapsách a pejsek jako když čůrá, jo? Pojedeme koleno do strany, výdech a nádech zpátky a výdech, koleno do strany. A nádech zpátky. Po třetí, koleno do strany. A nádech vracíme. Povolte kolena na arty. A balásána, pozice dítěte. Uvolněte. Buď to čelo na zem, nebo pokud nedosáhnete
pěstičky na sebe, jo? Povolte jenom nádech a výdech. Tak dejte si ruce vedle hlavy a s nádechem kulatě vyjeďte do sedu na patách. Tak se pak připravím tu pomůcku. Tak pojďte do stoje. Z toho stoje si zkusíme jednu takovou rovnovážnou pozici a pak pojedeme celou tu sekvenci na druhou stranu. Jo? Tak dejte si chodidla. Těma palcovýma hranama se přelepte k sobě. Jo? Ruce do předpažení, dlaně směrem dolů k zemi. Nadechněte a s výdechem zádama, jako kdybyste sjížděli po nějaké stěně za vámi. Pozice židle. Jo? Teď určitě cítíte ten rozdíl pravý, levý stehno. Jo? Nadechněte a výdech. S nádechem vytáhněte paty na špičky. Držte. Nádech a s výdechem sjíždíme dolů, pomalu dolů, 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 až dostanete zadek nad paty. Pomalu, pomalu, pomalu a povolte kolena do strany. Tak, měli byste to tam udržet. Nadechněte a s výdechem povolte dlaně na zem. Povolte si dlaně na zem a dejte si chodidla na šířku vaší podložky. Tak, nanesete si vnitřní stranu kolen ze zevní strany, nebo na vaše tricepsy, jo? Správně byste tam měli se zapíchnout do tricepsů, ale my to uděláme trošičku jinak. Tak, trošku se tam srovnejte, vytáhněte nohy na špičky, zatlačte lokty ven, kolena na lokty. Přeneste váhu malinko víc na dlaně a zkuste nadzvednout jednu nohu. Klidně ji povolte na zem, zkuste nadzvednout druhou nohu. Vytáhněte se za temenem a křížovou kost nahoru, jako kdybyste byli v psovi hlavou dolů. Jo? Klidně zkuste zvednout jednu nohu a zkuste zvednout druhou nohu. Jo? Pozice v rány. Tak, zkuste tam vydržet chvilinku. Výborný, povolte, uvolněte. Tak, ťapky k sobě. Povolíme zadky, pánev nahoru ke stropu a s nádechem pomalinku nahoru obratel po obratli do stoje. Přidáme nádech a výdech dlaně před prsa. Celou sekvenci od levý nohy. Takže postavte se na přední část podložky, jenom nádech a výdech na maskára mudra. Odtlačení od pravého chodidla směrem vzhůru, lehce povolte pravé koleno. Vtáhněte pupík a zvedáme levé koleno nahoru. Jenom držte a flex, fajfka. Odtlačení od pravého chodidla směrem vzhůru, vytažení za temenem. Uvolněte lokty dolů. Lehce zatlačte dlaně proti sobě. Nádech a s výdechem protáhněte levou patu vpřed. Pánev, hrudník a hlava jsou nad sebou. Nohu držíte břichem, jenom nádech a výdech. Nádech a výdech. Nadechněte a s výdechem povolte nohu v koleni. Tak, nádech a s výdechem předcházíme do pozice váhy. Klidně si v té váze tady zůstaňte, odtlačení od pravého chodidla, ruce zapíchněte prstama do země. Jo, a půjdeme takovýto vyklápění do té čandrásány, pozice půlměsíce. Odtlačení od pravého chodidla, nadechněte a výdech zkusíme vytočit špičku levou směrem do strany a pomalinku povolte, uvolněte špička k zemi. Pojďme ještě jednou nádech a výdech vytočení, levá špička do strany, odtlačení od pravého chodidla, vytažení za temenem, za křížovou kostí, všechno je to v napětí. A výdech povolíme, špička a ruka k zemi, už se tady klátím, nádech a s výdechem
daleko zakročte do pozice bojovníka 3. Vytáhneme ruce ke stropu, nádech. A s výdechem povolte dlaně před prsa. Tak, zkontrolujte si pravá noha, pata pod kolenem, levá pata směrem vzhůru ke stropu. Tak, ruce dopředu, ramena od uší. Levou půlku pánve táhnete vpřed. Nádech a výdech. Pravá dlaň směrem vzhůru ke stropu, rotace, výdech. S nádechem vracíme zpátky, dlaň dolů. Nádech a výdech. Táhnete levou půlku pánve dopředu. A vracíme zpátky, nádech. Výdech, ještě jedna rotace. A nádech zpátky. Výborný. Dlaně před prsa a výdech bojovník 0. Zase kdo chce, podloží koleno, kdo ne. Snažte se ale udržet se tak, ať jste všude v pravý úhel. Jo? Pata pod kolenem, koleno pod kyčlí. Jo? Tak, nádech, výdech, ruce podél těla. Táhnete levé koleno dopředu, podsaďte pánev, křížovou kost táhnete k pravé patě, nádech a výdech úklon doleva. Nádech zpátky, vzepření na obou dvou chodidlech a výdech úklon vpravo. Nádech a výdech ještě doleva. Nemusí to být moc. Nádech a výdech, úklon vpravo. Pomalinku povolujem. Vytáhněte znovu do bojovníka 3. Bloky pryč. Bojovník 3. A jenom klopíte patu dovnitř, otvíráte do bojovníka 2. Tady si zase zkontrolujte. Koleno nad patou a u levé nohy přivinutou malíkovou hranu do podložky. Povolte pánev, nevytahujete se vpřed, máte pánev hrudníka hlavu nad sebou. Jenom nádech a výdech, pohled za pravou rukou. Ťapky k sobě, nádech a výdech, nízký trojúhelník. Jenom prodechněte a malinko tou rukou tlačíte pravé koleno dozadu. Nádech a výdech, pohled za levou dlaní, spodní žebra do těla, vtáhněte pupík. Kdo chce, ještě malinko odskáče levou nohou dozadu a dostává pravé rameno k pravému koleni a zauzlujeme vzadu. Jo, pokud to nejde zauzlovat, jenom naznačte ten pohyb. Pohled nahoru ke stropu, spodní žebra za pásek kalhot. Jo, měli byste cítit extrémní protažení v pravý kyčli. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Povolujeme pozici. Všichni pravou ruku vedle pravé nohy, levá ruka taky. Levá noha na špičku. Pravou nohu protáhneme tříbodové prkno. Jo? Srovnejte se tak, abyste měli ramena nad dlaněma a pejsek čůrá. Jo? Jedeme 3. A protáhnu. A ještě 2. A protáhnu. Pojďme poslední, 3. A protáhnu. Špičky na zem, kolena na zem, povolte. Pozice dítěte, balásána. Dlaně si dejte vedle hlavy a pojďte pomalu kuletě obratel po obratli nahoru. Pojďme do pozice kočky. Ramena jsou od uší, ramena nad zápěstím, kolena pod kyčlí. Vcucněte pupík a protáhněte pravou nohu po podložce dozadu. Tak, držíme ji na podložce a pomalinku jdeme přes střed těla. Pojďme směrem vlevo a nechte tu nohu tam, kde je. Jo? Tak, to samý pravá ruka směrem vpřed a jdete přes střed těla doleva. Tak, povolte levou ruku na předloktí a uvolněte hlavu. Jo, pozice banánu. A pravou nohu máte na nártu. Jo, jenom to tam zkuste povolit, uvolnit. Protahujeme trošičku levou hýždi, protože teď on dostal ten zadek docela zabrat. Jenom nádech a výdech. Tak.
Tak zkuste si jenom tu pravou nohu postavit na špičku a protáhněte tu nohu do paty. Jo, jenom trošičku jiný protažení, zase můžete cítit trošku jiný tah na té levý jiždě. Teďko uvolněte. Tak, vracíme pravou ruku vedle levé, zepřete se na obou dvou dlaních, vyjíždíme do kočky a vracíme pravá noha, pravé koleno vedle levého. Vytažení za temenem, za křížovou kostí, protáhněte levou nohu do dálky, jdete přes střed těla, levá ruka do dálky, přes střed těla a povolte pravou ruku na loket, na předloktí a povolte dolů, uvolněte, jo? Tak už spíš jako protahovací pozice, takže to zkuste uvolnit, protáhnout, prodýchat. Zatím máte levou nohu na nártu. Nádech, výdech, jo? Měli byste cítit pravý zadek. Levá noha flex, postavte na špičku, na fajfku a protáhněte levou nohu do paty. Tak, vracíme. Levou ruku vedle pravé, vzepřete se na dlaních, jdeme nahoru. Levé koleno vedle pravého, ramena od uší. Tak, rukama si malinko popojděte dopředu a kolenama se malinko odsuňte vzad. Měli byste se dostat tak, abyste měli ramena nad zápěstím, jo? Ruce asi tak na šířku vašich, nebo dlaně na šířku ramen, jo? Tak, půjdeme tři kliky. Zase 5 centiáčků dolů a zase nahoru, jo? Takže lokty hoblujou hrudník, jdeme jenom lehce dolů a nahoru. Dolů nádech, nahoru výdech. A ještě dolů nádech a nahoru výdech. A s nádechem sjíždíme až dolů. Tak, ramena jsou od uší. Položte si hlavu na čelo. Jo, uvidíme, jak mě to půjde tady s tím portem. Tak, ruce jsou podél těla a dlaně dolů k zemi. Nohy si dejte asi tak na šířku vaší pánve. Vytáhněte se za temenem dopředu a křížovou kost táhněte mezi vaše paty. Vtáhněte pupík, snažte se nestahovat příliš zadek, takže byste měli cítit, že je aktivní pupík a ruce nebo prsty na rukou táhnete co nejvíc k chodidlům. Tak, takže máte odtažená ramena od uší, vtažený pupík, křížovou kost táhnete někam mezi vaše paty. Malinko zatlačte kořeny dlaní do podložky a jenom lehce zaberte. Jo, kobylka, taková nácvičná pozice. A jenom povolte, uvolněte hlavu na stranu, povolte ramena, uvolněte paty do stran. Jenom nadechněte na výdech. Jo, už jenom odpočíváte. Půjdeme ještě jednou tu kobylku. Trošku zaktivujeme záda. Tak, hlavu na čelo. Vytažení za temenem. Vtáhněte pupík. Křížovou kost táhnete někam mezi vaše paty. A prsty na rukou táhnete k chodidlům. Tak, lehce povolte ruce v loktech. Zatlačte kořeny dlaní do země. A pokud se vám to povede, tak malinko odlepte čelo a odlepte chodidla, jo? Ale musíte mít aktivní břicho, nesmíte cítit tlak v bedrech, bacha na to. Vtáhnout pupík a křížová kost mezi vaše paty a tam dostaneme trakci do oblasti beder. Nádech a výdech povolte, uvolněte hlavu do strany a povolte ramena na podložku. Jenom nádech a výdech. Dejte si pravou ruku pod čelo, levou ruku nechte podél těla a přitáhněte levou patu k zadku. Pokud dosáhnete, chyťte si levou rukou nárt té levé nohy. A jenom přitáhněte patu k zadku. Lehce vtáhněte pupík, jo, ať se neprohnete v bedrech. Pozor na to. A teď vytáhněte to levé koleno do dálky. Táhnete ho pryč. Měli byste cítit, jak se malinko odlepí od podložky
a jak se protahuje malinko přední strana stehna. A jenom povolíme. Uvolněte na zem, povolte. Chodidlo, natáhněte nohu. Levá ruka pod čelo. Pravá patek zadku. Chytněte si nárt pravou rukou. Vtáhněte pupík. Pravé koleno táhnete pryč, jako kdybyste chtěli nohu vytáhnout z kyčle. Vtáhněte opravdu ten pupík, ať se neprohnete v bedrech. Měli byste cítit tah na přední straně stehna. Tak ještě bychom měli táhnout samozřejmě kolena k sobě. A jenom povolte, uvolněte, pustíte nárt, protáhněte nohu a už se jenom přetočte na záda. Pozice Shavasana, nejoblíbenější pozice v celé hodině. Takže se položte na záda na podložku. Tak, každá pata do jednoho rohu podložky. Ruce si dejte podél těla a dejte si dlaně směrem vzhůru ke stropu. Zkuste se soustředit zase na svůj dech. Na svůj každý nádech a výdech. Zkuste si jenom projít tu dnešní hodinu. Zkuste si jenom uvědomit, kde vám co dělalo problémy, kde jste cítili velké napětí nebo velké protažení. A poděkujte svému tělu za to, že jste to odcvičili, že jste to zvládli tu hodinu, že můžete se pohybovat, můžete zvládat takhle obtížné cviky. Pochvalte se za to. Není to úplná samozřejmost, je potřeba si to občas uvědomit. Vaše myšlenky nechte volně plynout. Jak přicházejí, tak je nechte odejít. Zkuste uvolnit celé svoje tělo. Zkuste se zabořit do podložky co nejhloubš, tak, aby to tělo stěžklo, aby se úplně vcuclo do země. Malinku si zahýbejte prsty u rukou, u nohou. Přetočte si hlavu zprava doleva, zavrte se na té podložce tak, jak potřebujete. Několikrát se zhluboka prodechněte, nebo si zamrkejte, každý tak, jak potřebujete. A co potřebujete? Přetočte se na bok. Nejčastěji na pravý bok a přes ten pravý bok pomalinku pojďte do sedu, rozkoukejte se. Tak, ještě než vám poděkuji za dnešní praxi, tak zase doufám, že ty vrány se objeví na Facebooku. I nějaké klidně, Pavle, náznaky různých pozic, najdeme k tomu adekvátní název, takže není problém. A budu se těšit na vaši zpětnou vazbu. Je to pro mě potřeba, ta zpětná vazba, abych věděla, co dál, co a jak, jako kam to cvičení posouvat. Takže já vám děkuji za dnešní praxi, děkuji, že jste si našli čas na sebe a budu se těšit na příště. Namaste.